Dobrý den, ukážu vám, jak spárovat kameru GoPro Hero 3 Plus Black Edition s Wi-Fi ovladačem, přes který je možné kameru ovládat. Nejdříve se ujistíme, že je kamera i ovladač vypnutý. Potom zapneme kameru. Po zapnutí kamery stiskneme na jejím boku kontrolní tlačítko Wi-Fi. Poté stiskneme znovu kontrolní tlačítko Wi-Fi, abychom se dostali do Wi-Fi menu. Stiskneme vstupní tlačítko na kameře. Pomocí předního čudlíku se posuneme na Wi-Fi RC Remote Control. Zvolíme tuto variantu. Poté se znovu pomocí předního čudlíku posuneme na políčko New, tedy nový ovladač. Stiskneme vstupní tlačítko na vrchu kamery. Kamera vyhledává přístroj ke spárování. Teď vezmeme vypnutý Wi-Fi ovladač, na kterém podržíme červené kolečko a potom stiskneme zapínání. Ovladač a kamera se párují. Byly spárovány a teď se nás ovladač ptá, zda chceme připojit další kameru. Další kameru teď připojit nechceme a proto se tlačítkem Mod posuneme na políčko No, tedy ne. Zvolíme ne a na displeji Wi-Fi ovladače kamery GoPro se teď zrcadlí displej kamery GoPro. Pokud bychom chtěli ovladač od kamery zase odpojit, stiskneme prostě boční tlačítko kontroly Wi-Fi, potvrdíme vstup do nabídky připojení Wi-Fi pomocí horního tlačítka a tady potvrdíme vypnutí Wi-Fi připojení. Opět horním tlačítkem. Kamera se nás ptá, jestli chceme Wi-Fi opravdu vypnout. Potvrdíme tedy, že ano. Tlačítkem Mod se přesuneme na volbu Exit, tedy odejít, a horním tlačítkem tuto volbu potvrdíme. Tak se vrátíme k základnímu displeji výběru GoPro. Pro opětovné připojení již spárovaného ovladače a kamery zapnu Wi-Fi pomocí bočního tlačítka. Kamera začne modře blikat a na ovladači se automaticky zrcadlí displej kamery.